A v D6 vás informujeme i o tom, co se děje na silnicích. Déšť se sněhem se teď přesunul do Olomouckého kraje. Připomínáme i namrzlé silnice na Teplicku a v Brně v Husovickém tunelu vám jízdu znepříjemní velmi silný vítr. A teď k nehodám. Stále sledujeme D1, kde se na 66. kilometru ve směru na Prahu stále došetřuje nehoda osobního auta. Buďte tam opatrní a postojíte na stejné dálnici ve stejném směru na 122. kilometru, kde se vytvořila kratší kolona. A připomínám i problémy na Česko-Lipsku, kde stále nehoda komplikuje provoz na silnici číslo 13 u Cvikova. Je tam policie a provoz řídí Kyvadlově. Počítejte s tím, že se zdržíte. A pokud v tuto chvíli míříte na Litoměřicko, tak se raději vyhněte Průmyslové ulici v Lovosicích, kde se srazila dvě osobní auta a komplikují tam provoz. A nehoda se nevyhla ani Ostravě, bouralo se v ulici Šinovská. I tady počítejte s tím, že se zdržíte. A poslední nehoda, na kterou vás upozorníme, ta se stala na Bladensku v Boskovicích, a to v ulici Bílkova. Tady raději přibrzděte. A teď pojďme do Prahy. Jak to vypadá na Nuselské? Právě teď přibyla auta, a to v obou směrech. Postojíte už krátce ve směru do centra, následně se zastavíte v Legerově ulici na semaforech, počítejte zhruba s 5 až 10 minutovým zdržením. A ve Vilozinově ulici i tady výrazně zhoustl provoz a aut přibylo také na Jiráskově mostě a následně i na výjezdech z města. Tolik doprava, teď už zprávy a hezké ráno.